vítejte u našeho vlogu Podělej, co můžeš. V minulém random vlogu jsme vám slíbili, že tady Fifimu přivezu ze strakonický poutě dárek. A tady je. Ok, už se nemůžu dočkat. Takže jako první tady máme prak. Jako malý jsem si vždycky psal prak. A byl jsem totálně naštvený, když ty jsi měl prak a já ne. A teď máme stejný. Ok. To jsem přesně chtěl. A jako druhý dárek. Druhý? Ano, tu máme. Ty vole, tajemná skřínka. Kámo, tak to je moc. To je to nejlepší, co jsi mi kdy dal. Koble! Fajn, tak aby jsme nezdežovali. Tak, já vám chci představit toto místo, kde jsme dnes a kde budeme natáčet většinu našich vlogů a challengeů. Je to DVDho... Já jsem zase zapomněl, jak se to jmenuje. Je to DVDho... Půda! Máme tu pár skvělých věcí. Toto je hlavní místo, kde budeme natáčet. Naše pomůcky budou ten nejlepší stolek, co jsem kdy viděl. Tohle byl rozbalovací díl a taky první ukázka naší natáčecí půdy. Takže se uvidíme u příštího dílu. Podělej, co můžeš. Aloha.